Ahoj světe, ahojky krasavice a fešáci, dlouho jsem nedělala recenze k make-upům, už bylo na čase a proto jsem se rozhodla pro vás natočit recenzi tady k tomu make-upu od Estée Lauder, nebo spíše bych měla říci BB Cream. Jmenuje se celým jménem Double Wear, All Day Glow, BB Moisture Makeup a myslím si, že asi mnohem delší jméno už hned tak nenajdeme. Mám ho v odstínu 1,0 a já vám zase v tomto videu, jako vždy u všech mých make-up reviews, ukážu nejprve, jak ho nanáším, povím vám pár slov k tomu, co u mě nejlépe fungovalo a samozřejmě jsem zase natočila několik klipů s odstupem zhruba 2 hodin během dne, abyste si dovedli představit, jak se tento make-up na mé pleti choval. A na konci videa ho zase ohodnotím podle 7 kategorií. Spoustu z vás je tady nových, takže jenom krátce zopakuji. 7 kategorií jsem si určila sama, podle kterých ráda make-upy hodnotím. První je odstín, druhá kategorie je konzistence a vůně, třetí kategorie je krytí, čtvrtá kategorie, kterou hodnotím, je finish. Potom hodnotím výdrž nebo vůbec tu performance toho make-upu a pak vždy ještě ohodnotím poměr ceny a užitku a takový ten celkový dojem. A my se do toho hned pustíme, já vám přeju příjemnou zábavu. Hned na začátek mám pro vás klipy zblízka, jak vypadá balení, ještě to otočím, abyste viděli, jak je popsaný odstín. A teď vám předvedu ještě konzistenci, vypadá to docela hustě, ale je to přesto velice lehký krém. Při nanášení, ať to byl jakýkoliv tool, jsem měla pocit, že tu foundation spíše posouvám sem a tam. Nejlépe se mi osvědčilo toto make-upové vajíčko od Ebelin. Štětce nefungovaly vůbec, ty mi zanesly tuto foundation maximálně do pórů. Krouživé pohyby fungovaly skutečně jen tam, kde není pleť příliš slabá a kde mám menší pory. Jakmile jsem se dostala na háklivější místa, jako je třeba moje čelo nebo nos, musela jsem tu foundation spíše do pleti vklepat, jinak by mi skončila absolutně jenom v pórech a přestože jsem si s tím dala práci v určitých oblastech, už jsem zaznamenala hned po nanášení, že určité usazení v těch pórech tam bylo. Ke zmatnění jsem použila Prime and Fine Puder od Catrice a nanesla jsem ho štětcem od Nenshi. Hned vám ukážu několik klipů zblízka, jak pleť vypadala, když jsem čerstvě nanesla puder. Mám zrovna vyrážku na čele a jak vidíte, trošku to zvýraznilo právě všechny ty pupínky a ta pleť vypadá zvláště na čele suchá. Připadá mi, že i už teď se začíná srážet u kořínku mých vlasů a ještě se společně podíváme na to, jak to vypadá kolem mých úst a v nosním záhybu. Vždy používám tvářenku a tak jsem nanesla ještě mou tvářenku od Kiko z limitované edice Sun Bronzing Blush v barvě 101 Crystal Rose. A nyní můžeme oficiálně zahájit recenzi, je tedy krátce před 10. hodinou a my se podíváme na několik záběrů mé pleti, když byl make-up čerstvě dokončen. Když byste mě viděli takhle s určitým odstupem, tak si myslím, že má ta foundation velice hezký finish, vypadá to dost přirozeně, nepůsobí to maskovitě, není to příliš matné. My se ale teď podíváme na několik záběrů zblízka, jak make-up vypadal, když byl čerstvě nanesen a čerstvě zapudrován. Zhruba 2 hodiny později jsem pro vás natočila další klipy, bylo krátce po 12. Už po 2 hodinách jsem zaznamenala, že foundation začíná mít lehký lesk a že se pomalu začíná více usazovat v pórech, zvláště v mém nosním záhybu. Kolem úst a na bradě se nic moc nezměnilo a když se podíváme na čelo, můžete si všimnout, že u toho místa, kde začínají mé vlasy, se začala foundation srážet.
Za další 3 hodiny jsem zase zaznamenala lehce zvýšený lesk, ale neřekla bych, že by to bylo nějaká extrémní masnota, ale prostě už je vidět, že ten obličej rozhodně není matný a že se zvláště nos začíná lesknout. A když se podíváme na záhyb mého nosu, můžete vidět, že se to usazování v pórech o něco zhoršilo. Na druhou stranu mi připadá, že na tom čele to zůstalo prakticky stejné. Další klipy jsem natáčela teprve ve 7:45, protože jsem mezi tím potkala jednu členku naší YouTubeové rodinky, která byla právě ve Vídni a zašli jsme si na skleničku. Lesk se zase o něco zvýšil, ale myslím si, že tady je určitá hranice, kdy už se zase o tolik nezhorší. Co se rozhodně zase zhoršilo, je to usazování v pórech, zvláště okolo mého nosního záhybu. Čelo se možná minimálně srazilo o něco více a jak vidíte, je tady zase větší lesk. A poslední klipy mám pro vás zkrátce po 9:00. Lesk zase trošičku přibral a co se týče nosu, tam mám pocit, že už tam prakticky není vůbec žádný make-up a pokud tam něco je, tak je to maximálně v mých pórech. Když hodnotím odstín, tak bych to řekla asi takhle. Odstín jednička mi sedí úplně perfektně po skoro celý rok, to znamená nějakých 10 měsíců ho bez problému mohu použít, ale zvláště třeba v červenci a v srpnu, kdy mám přece jenom trošičku barvu, bych potřebovala o odstín tmavší. Můj problém s tím tmavším odstínem, to znamená s dvojkou, byl v tom, že v momentě, kdy jsem se s ním nalíčila, maximálně po 2 hodinách jsem vypadala jako Umpa Lumpa z Charlieho a čokoládové fabriky, zkrátka vypadala jsem jak mandarinka, sežloutlo, zoranžovilo mi to a vůbec mi nesedla ta dvojka, což mi docela jako vadí, protože u většiny make-upů stačí prostě alespoň přimíchat trošku toho dalšího odstínu a funguje to a to vůbec nešlo. Ale samozřejmě zase větší dobu roku tento odstín mohu nosit, takže jsem se rozhodla v této kategorii udělit 3/4 bodu. Druhá kategorie je konzistence a vůně. Konzistence tohoto make-upu je taková krémová, není příliš hustý, nechá se krásně rozetřít a voní. Já bych to srovnala s různými příjemnými tělovými mléky nebo něco takového, co byste použili, kdybyste si dali krásnou koupel, vylezli ven a pak se natřeli po celém těle a měli příjemný pocit. Něco takového mi prostě ta vůně připomíná, takže tady rozhodně dávám plné body. Co se týče krytí, 3. kategorie, jak už je naznačeno tady 2 písmenkama BB, je jasné, že to je BB cream, který nebude krýt úplně perfektně. To znamená, má to takové střední krytí, které jde spíše směrem k lehkému krytí. Já si myslím, že pokud máte jenom lehce zarudlá místa, nemáte nějaké hluboké jizvy, které jsou třeba už do fialova, tak by vám to možná vystačilo. Řekla bych, že to je krytí na takovou pleť, která není úplně sjednocená, ale nemá nějaká až moc tmavá místa. Já mám většinou trošičku zarudlá místa tady kolem nosu a na to to úplně stačilo. Sjednotilo to dostatečně pleť, aniž by to vypadalo maskovitě, takže za krytí dávám rozhodně také plné body. Horší už to bylo v kategorii číslo 4, což je finish. Kdykoliv jsem tento make-up nanášela, měla jsem pocit, že ho spíše rozmazávám tam a zpátky a už to bylo opravdu jedno, vyzkoušela jsem štětce, vyzkoušela jsem různé typy houbiček. Nakonec se mi jako vždy nejvíce osvědčilo toto make-upové vajíčko od Evelyn's DMK. To mi připadá, že to je alespoň pro můj typ pleti velice šikovná pomůcka, která funguje u většiny make-upů. A tím se mi to povedlo trochu lépe nanést, ale většinou jsem měla problémy právě tady v té T-zóně, kde jsou větší pory a ať jsem použila jakýkoliv tool, spíše mi to skončilo v nějakých těch pórech a bylo to dost problematické. To znamená, takové ty krouživé pohyby se mohla třeba dělat jenom tady na tvářích, kde mám menší pory, jakmile jsem se dostala do té T-zóny, tak už jsem to musela jenom vklepávat a v tom případě to potom dost fungovalo, přesto jsem měla pocit, že s tím je až tak trošku moc práce a že i při tom vklepání jsem se musela dát pozor. Prostě nezdálo se mi to ideální, jak to fungovalo na mé pleti. Zaznamenala jsem také, že to nefunguje úplně ideálně s každou péčí o pleť. Měla jsem od Yves Saint Laurent krém, se kterým mi to vůbec nesedlo. Letos jsem začala používat od Lush krém Gorgeous. V této kombinaci to funguje mnohem lépe, to byl skutečně velký skok mezi tou performance. Ale ve finále, abych dostala jednotvárný nebo takový ten jednotný finish,
musím se velice snažit. Finish je potom takový, řekla bych, glowy, není to úplně matná věc, což mě se osobně líbí, ale mohlo by to mít pro můj vkus trošičku matnější finish, než to má, ale jenom tak minimálně. Rozhodla jsem se ale z toho důvodu, že se to tak špatně nanáší, abych se vůbec k tomu finishi dostala, jenom udělit 1/4 bodu. Výdrž je také kategorie, kde jsem nebyla spokojená, rozhodla jsem se také udělit jenom 1/4 bodu. Já si myslím, že na těch částech, kde právě nemám velké pory, ten make-up drží krásně celý den, ale existuje spousta dní, řekla bych 80% z těch dní, kdy jsem tento make-up nosila, se mi to strašně začalo rozpíjet na nose a na čele a srážet a většinou v určité dny prostě ten make-up zase skončil tadyhle, takhle v tom záhybu nosu a v pórech a to mě extrémně vadilo. Já jsem se s tím tak trošičku poprala, naučila jsem si to opravit, jako vklepat zase prsty, ale je to věc, kdy si myslím, že když už po 2 hodinách zaznamenáte lesk a nějaké to posouvání make-upu, takže to je extrémně špatná záležitost. Takže jasně jsem udělala maximálně ty 1/4 bodu a více bych rozhodně neudělila. Když se dostaneme k relaci ceny a užitku, také bych tím udělala maximálně 1/4 bodu, protože si myslím, že extrémně záleželo na rozpoložení mé pokožky a byly dny, kdy mi seděl lépe a právě s tím krémem od Lush mi sedí mnohem lépe než na začátku. Přesto si myslím, že v této cenové skupině bych očekávala mnohem lepší performance. Já jsem se dneska dívala extra na stránky u Douglas a viděla jsem, že ho tam měli zrovna za 42,95 €, nevím, kolik je to na české, si můžete normálně snadno přepočítat přes nějaký konverter. V každém případě je to cenová skupina skoro 43 €, je docela pecka za takovou podprůměrnou performance. Ta výdrž je prostě slabá pro tuto cenovou skupinu, takže rozhodně jenom 1/4 bodu. No a když se dostaneme k celkovému dojmu, mně se líbí velice to balení a velmi chválím, že to je v tubě. Já zbožňuji make-upy v tubě, protože mám u toho pocit, že z toho dostanu co nejvíce toho produktu, že tam nějak nic moc nezůstane, kdežto když mám takové ty flakony s pumpičkama, já si to možná jenom namlouvám, to možná vůbec není pravda, ale já mám vždycky pocit, že mi tam zůstane až moc produktu, takže mně je toto sympatické, i se mi líbí opticky to balení, líbí se mi, že to má ochranný faktor 30 proti slunečnímu záření a líbí se mi vůně, konzistence, vůbec celkový pocit na pleti. Nelíbí se mi ale ta podprůměrná výdrž a nelíbí se mi, že s tím mám tolik práce při nanášení a při té cenové skupině jsem se tady rozhodla udělit zase jenom 1/4 bodu. Když jsem všechny body sečetla, tak pokud jsem se nepřepočítala, tak jsem došla k 3,75 bodům ze 7, což je trošičku více než polovina, co si myslím, že není žádná sláva. Stručně řečeno, já už si ten make-up nekoupím, protože si myslím, že v této cenové skupině existuje mnohem lepších make-upů a i v mnohem nižších cenových skupinách existují make-upy, které mi sedí více, takže pro mě je to naposledy, co jsem tento make-up koupila, což je samozřejmě zase extrémně subjektivní, protože některým z vás bude sedět úplně ideálně, že pro mě je to flop, pro někoho z vás to může být absolutní top produkt. Recenze, které tady dělám, jsou vždy jenom z mého hlediska, takže nechci tvrdit, že to je nějaká univerzální pravda, ale řekla jsem si, že by to mohlo být pro vás zajímavé zase. Doufám, že vám toto dělení do kategorií usnadní potom srovnávání make-upu a pokud byste chtěli vidět více recenzí tohoto typu, mrkněte do info pod videem, je tam odkaz k mé přehrávací listině právě s více recenzemi k make-upům. A jestli jste tady noví, tak já vás srdečně vítám, pokud máte chuť, můžete tady samozřejmě zase zanechat odběr a také mě můžete navštívit na mých webových stránkách, na Facebooku a na Instagramu, k tomu máte také v info pod videem odkazy a já vám moc děkuju za sledování, budu se těšit na příště, čau!